pohádka, plná legrace a písniček, moc líbila. A přátel z Němčí, ať se jim na vysokých prknech hraje, co možná nejde. To je líjavec? Však mi prababička ráno říkala. Pan táto, nechoďte nikam, urý mě kuří v oko. Dejte si pozor, ať se vám něco nestane. A tu to máte, otežišku. Božka je tady. Pozdávna. Sakulerské dílo. Teď někde uhodilo. Anděličku, strážní duchu, dej, ať už jsem někde v suchu. Vyveď mě z té nepohody, nejraději do hospody. Do hospody, ale kam? Všude daleko a nejblíž? Nejblíž je hospoda u oběšeného a láhle. Ona to není pěkná hospoda, ale co mám dělat tady v tom božím dopuštění? Tak pojď, Božíšku, pojď. Půjdeme tedy k tomu oběž. Čím brškom, raději k té láhvi. Však jsem v Hradci semínko dobře prodal. To bude mít prababička radost. Tak proč bych si v takovém dešti nezašel do hospody? To bude mít prababička radost. To zas ne. O tom, že jsem dobře prodal, to prababičce řeknu. O tom dešti taky řeknu. Ale že jsem byl v hospodě, o tom neřeknu prababičce nic. A zaspívá mi tu její písničku, kterou má tak ráda. Zas doma byl, jak já bych se potěšil. Jinde mají svoje nebe, ale já mám doma tebe, moje potěšení. Jaké jinde není. Doma, kdo má to, co mám já, a zaspívá aleluja, aleluja. Na tisíckrát za to, že má to, co má rád, má doma, co má rád, co má rád. Aleluja, na tisíckrát za to, že má to, co má rád.
rozjistí, pojď. Nejdřív pěkně do hospody a pak rychle domů. Škaredé oči. Jej, až by se v nich mléko srazilo. Ale jak jsou věřatí. Ti si rázobem asi moc nepotrpí. A uši mají nebité a špinavé. Ten jeden, ten má prstenu plné ruce. To má, těch má dost, ale za nechty má špínu a v tváři má šerednou jizvu. Kdo ví, co to dělal, že má takový šrám? Tomu vedle zase scházejí na ruce dva prsty. Kdo ví, kde on o ně asi přišel? Já se divím, z čeho té hubené holce je pořád tak do smíchu. Tihleti jistě nejdou na půjď panence Marie do Vambeřic. Ale snad začnou brzo tancovat a bude tu nějaká legrace. Tak, tady je to pání. No a tak zde si, mamo, panečku, ty jsou. Tak, dobré, chutnání přijmu ve spolek. Tež tak, já podobně. No hele, přijde to tu docela jako v Praze. Hýru, muzika, k muzice tanec. Však jsem povídal, že budou tancovat. Ta slečna, ta má moc pěkné nohy, ale moderní, umí to, jen co je pravda. Ale ten její, ten má tlůze tenké fousky. Takové je mi to tu nějaké divné. Paní hostická, a co pak to tu dneska máte za hosty? To vypadá jako nějaké divadlo. I však je divadlo. Jako nějaký málo? To se ví, že vám. Nebo jako cirkus? Chyba, že cirkus. No, tak to já tady pěkně s dovolením zůstanu, počkám si tady pěkně vzduchu, než přestane ten deštníček a budu se koukat, jak tady ti páni s tou slečinkou budou tancovat.
pár svědečků, ať pánek piva, je to všechno tak akorát. Ejo, všechno, jste paček. Kolik? Jen pomejší kousíček. Asi tak, co váží. Tam ten dušiček. Hola, hoj, mám mě říct. A co k ním? Cibulovou omáčku, nudle. Přineste mi k ním kremole a okurky, to já. Tuzera. Halo, a ty přineste. Kde? Okurky? To už čokoládový dož. Je, zadamu. Rybky. A taky ten thank you.
musím tu holku krapánek napomenout, jinak mi nedá pokoj. Hejte, slečínko, nevzal jsem si lakýrky na tancování, třeba bych vám mohl slápnout na nožičku. To víte, já jsem to mámko těžký. Hlejte, ta síla. A vy, koukám, máte nožičky jako hůlky, jako sirky, pak co tím, jako brabec. Cože? Co to řekl? Brabec? To je tady brabec? Já, že jsem brabec? Jaký brabec? Červe, ty si troufáš porovávat se mojí kokotičce? Za to budeš krutě pykat. Víš ti vůbec, kam jsi se to dostal? Nešťastníku! Aby jsi to tady věděl, upadl jsi mezi loupežníky! Je mi ráčku, mě to bylo hned nějaké divné. Ano, mrzkýcháme. My jsme totiž páni loupežníci a právě dnes tady máme náš maškarní ples. Já jsem proslulil od Rando, přeslavný vůdce lupičů a náčelník této ctihodné bandy. A ten statlý tulek tady, to je bolestivý a obávaný pan Kurly. Zde prosím, ten Číňan, to není nikdo jiný než pan Krvavý Lera. A ten medvěd, to není medvěd, nejbrz slovutný mezinárodní lupič jménem pan Dynamit, kterému žádná pokladna, pevnější byla, nemůže odolat. A ten jednooký pousáč, toť pan Kramostel, tož zrodí a šití svým uměním. A ten vyklíč tam a ten bubeník, to jsou další dva členové našeho loupežnického gangu. Že já jsem tu prababičku neposlechl, když ona mi ráno říkala, pan táto, nechoďte nikam, bolí mě kuří oko. A tu to máte, já siroteček nešťastný, upadl jsem mezi loupežníky. Ta věc a ne jinak. Tito všichni jsou totiž moji krvaví páni tovariši. Kradou, loupí, vraždí a mordují. Tak, jak jim to poroučím já sám, proslulil Otrando, jejich vůdce a pán. Náš vůdce a pán. Zaspíváme naši loupežnickou hymnu. Slyš a přes! Kamarádi, drazí páni loupežníci, a kubáni, dobrodruzi, pražnáři, slovenníčci, kaskáři, potomorníci, vraziváči, zabijáci, lstiví hráči, námi bere, nám je hej, pať si prosi, krátce, dej! Inu, vždyť jsou to loupežníci. Do čeho jsem to chudák já starý vlezl? A co teď rozmílí páni loupežníci? Uděláme tady s tím pantátou? I co, paneši? Jaké pasíte točky? Zatočíme si pěkně po loupežnicu. Tam je žádné oraze, veme si dědečka do práce. Dědečku, dáme vám na vybranou, jakou si přejete. Já bych vám dědečku radil pistoli, je to vidět nové a vůbec to nenehodí. Nevěřte se dědečku jedním řečem, nejlepší máte hynout mečem. Dědečku, jestli vám radit možem, nechte se zabít tímto nožem. Honem, co pak bych měl tak říct, aby ta banda lotroská měla ze mě větší úctu.
mezi kamarády. Vítám vás, bratříčku. Vítám vás, kamaráde, mezi nás. Ha, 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 byl bys rád, kdybys byl náš kamarád. Mohl bys být náš kamarád, kdybys loupil, kdybys krát. Jen kdo krát a jen kdo loupil, jen kdo za pět prstů koupil. Je náš kumpán, je náš brat, je náš pravý kamarád. Abyste věděli, já nejsem žádnej tlustej pradědeček. To já jsem se, holenkové, jen tak přestrojil. Jo, já jsem váš kolega, přeslavný vrah, velevrah, který jsem sám těmato rukama a ve vlastní osobě zařezal, zapíchal a zavraždil 60 mužů, 30 žen a 15 dívek ve směs školou povinných. A vykradl jsem všechny hrady, zámky, stavení, chalupy, chlívky, kurníky, celé široké okolí. Koukejme se, pradědečka. To jsou nám věci. Tak jste, pradědečku, 15 dětiček zamordoval. No ba, já pomínám. A to... Tohle je můj zázračný krvelačný pes jménem Ostrozub. Ale, pradědečku, tak když jste lupežní, nic za to. Ukažte ručičky, my s váma musíme špatně započít. My jsme totiž přeločení detektivové. Soudcové a strážníci. To jsou kudóni. Tak teda, abyste věděli, já vám řeknu pravdu, pravdoucí. Já jsem totiž taky detektiv. Jo, jo. Já jsem ten detektiv šmejdil. Rondýra. Převlečený za tlustého pradědečka. Chci říci, za netvora velevraha. A tohle je můj tajný policejní pes jménem Clifton. Ale pradědečku. Tak když jste detektiv, nic zapal. My s vámi musíme špatně zatočit. My jsme totiž doopravdy loupežníci. Tak tedy, já vám tedy řeknu pravdu pravdoucí. Jo, tak abyste věděli, já jsem váš kolega, vrah, velehrach, velevrach, který jsem... Vykradl, vyloupil všechno dokola. A tohle je můj, pojď se možišku, a tohle je můj tajný policejní pes Clifton. Chci říct si Ostrozu. To koukáte, co? Jinu to opravdu koukáme. A co pak je tohle? To jsou, myslím, vaše vlastní hodinky. Peníze, tabatěrka, šňupá, co vám velký šibal tak pěkně vyfou a ukrad. Ani jste o tom nevěděl. Jo, holenku, to musíte jít k nám do učení, abyste se naučil, jak se to dělá, brát cizí a své vlastní si podržet. Pradědečku, to nic není, my vás vezmeme do učení, my vás vezmeme do učení, vezmeme vás do učení. A budeme vás všemu učit, haha, všemu učit. Hodně trápit, hodně mučit, haha, hodně mučit jej. No to jsem si dal, teď se mám učit na loupežníka. Tak moc naplat, pánové. Budeme muset začít s loupežnickou školou. Matáku, začni. Teď pozor, jedna malá hádanka. Pověd učedníku, kdo je to, kdo má své cizí kapce? Fuj, ti mají ošklivé hádanky. No, inu, to je přece lehké, to je přece okradený. Ha,
zlodějík a zlodějíček. Jeden je černý, strávě je zelený a vedne je průlev. Má být tenký jako drátek. A ohebný jako provázek. Aby proklouzl uchem od hrnéčku klíčovou dírkou zední kulinkou dveřní puklinkou. Dovede se utajit pod té velkém trávy, ani nežutá. Nes zakýchat. Ani zakašlat. Smí mít v těle jen litru kosti a na těle půl kila masa. Když je těžší nebo tlustší, tak se musí přitlesat a otesat setiro, okraje a oholovat pořízem, vyklepat kladívkem, cepem a palicí, ve vodě, ohni, pod zemí a ve vzduchu. No tohle, to kdyby věděla pravovička, tam by se chudák pokřižoval. A co učeníku udělá, kdyby se hloupal do vstavy? Někdo by se vedle dnešní místnosti probudil a zvolal. Je tam někdo? Prosím, měl bych ještě, jak bych nemuchal. Chyba, ale máš pěchu, odkomuji hodně hrasitě. Nikdo, a aby se ten proučen uklidnil a řekl, že to máš dobře, já jsem si myslel, že tam někdo je. Tam ti se však musel jít začne volat. Loupeš! Tak se skrčím. No nevím, nevím, že díkujeme to s tebou dneska dopadnem. Bíle má, prostě nedostatečný, tak se vydál. Škola pokračuje. Teď žáka naučíme, jak se má správně s lodej připravit na loupež. Tohle já se nikdy nenaučím, tohle je pro mě moc těžké. Sluš si, Bati, ale rychle, ale ty šupy to jiná ještě Milánku. Podřívaj. Ne, ne, to já sám nesvedu, lidičky drazí. To mě vždycky doma musí pomáhat pravavička a někdy i Šulitková a někdy ostatní ženské zestavení jako Šulitková Marie, Anna, Božena a Růžena a někdy i Šulitková Zelenka. No já pánové sám nesvedu. No tak páni loupežníci, no tak jste si pomozte. To se stará pravavička a starý Šulitka a Zelenka a Růžena i Božena, no to přece svede naše loupežnická kumpánie, tak. Hoš! Tak, jo! Nazývá se neviditelnost. Žák
nám netahá. Kdyby mě takhle chudák prababička viděla. Pěkně se nám práce, pěkně, jen co je pravda. Nuž tam se vás, tovariši moji. Tady pak učení, kterýž to tu před námi stojí. Obdržel všechny tři patřičné stupně loupežnických kostí, jakožto i ostatní loupežnické náležitosti. Pane kapitáne, je obdržení všech cností, neslyšitelnosti, neviditelnosti, nepostatelnosti, též kranosti, lstivosti a ohenosti kostí, jakož i držení na nástroju, nářadě a zbraní a na náležitosti k obecné spokojenosti. Obecné spokojenosti. Co to bylo? Obecné spokojenosti! Aby si v této chvíli a na tomto místě předvedl, ukázal a také prokázal, zdali pak máš všechny schopnosti potřebné, živnosti loupežnické a lupičské. Předvedeš nám tedy, jak by se splížil za loupeží pěkně po špičkách, jemňonce jako hády, aby světlo své loupežnické svítil neblikalo, neskákalo a loupežnické náležitosti, aby psa a ani hospodáře neprobudili. Lidičky drazy, co pak já jsem nějaká myška, hádek nebo komárek? Burdy, burdy, a když to nesvede, truci, turci, zra se mu povede. Tak, začneme. Moment, moment, vyště. Všechno jako to opraví. My, páni loupežníci, složíme své zlodějské hlavy do svých rukou. Je jako noc a všechno tvrdě skrý. Entele, pentele, mor a hna, on bude zloděj. Tak, když je to tak, tak to si dám na tom záležet. A třeba tichonce proklouzu až tamhle ke dveřím, jako myška nebo hádek. A pak frč domů k prababičce. Všechno dříme krum, krum, my taky spíme krá, krá. My se slyšíme krum. Thank you.
odzady, jedníme za sebe, pokopičku sem, a stůjte tady jako sem. Ani se nepohněte, ani nedýchněte, ani očkem nemrkněte. Tak však já už nezahračím, já se myslím, že tohle barda počala brzo pravda. Haló, prosím, jen račte stoupit, jen račte dál. Lorda Havel.
abyste věděli, kdo z nás je ten chytřejší. Ruce vzhůru, zároveň! Štěstí vám vyšuji na tu cestu, však už vás odvedou do arestu. Pojďte, pane, opředníci, obrzu na skrzenou, odčímenící. Ještě moment, pánuče. Jsem ten spolkodem. Tu máte dobrý muži na pomáhu. Jsem ten vás, že jsem na vlastní oči viděl zlé loupežníkové a že zlé loupežníky budou za všechny. Já nerad bych si zlí loupežníky postavil do své loupežnice. Tak, pánové, pochodem. No tak pojď, do trám dojedeme.